Čauky mělky na zdraví lidi, vítám vás opět u Resident Evil 2, roku 1998, klasika, samozřejmě. A nějak tak bych se měl prostě prohledat pár složek dneska, takže to bude taková složková dekáda, nejste jak nakaděno. Takže možná by si dalo říct, že krapet nynější čas a já si stejně myslím, že vám to ty zombáci osvěží až. Ano, přesně jak jsem říkala, sem ty diamanty půjdou. Kdyby tam aspoň byla tak nějaká tajná chodba. No, něco se nám děje. A je. A! Je tam aspoň něco, nebo je to na krám? Plak? Plak? Je to pojistka nebo něco? Já pořádně nevím, co to je. Nepoznám to ani podle toho, jak to vypadá, ani podle toho, jak je to tam napsané. To může být pojistka. Asi do vrtulníku, co? Haha. Ten je bez tak už dávno na kusy. To je nám platný jak mrtvý muzimník. Já už ani nevím, kam jsem šla, kam ne, tady je to všechno takový stejný, pořád někde dveře. Vlastně, že tam asi, ho, aby tam ty dveře taky nebyly, ježišmarja. Když přece, jak byste někam mohli jít, když byste tam neměli dveře, ne? Taky. Vezmu si pár kytek. Se pěkně kombinejt, jo. No, a už jino, zase. Se životem jsem na tom fakt jako relativně dobře. Ne jako ty příšerné začátky, když už to vypadalo, že to nerozjedeme. Nevím, možná to bude tím počasím, ale dneska to fakt jako děláme nějak tak vyloženě, aby se to prostě hnulo, protože to nemůžeme přece ten Resident Evil nechat věčně stát, nemusí to tak jít dopředu. Ale říkám, mám taky možná takový pláneček, už o tom nějak tak můžu dopředu říct, 11. květen se blíží k vapem, a nějak tak na ten den bych plánoval takový menší bizár. Zatím nebudu říkat, co to je. Ale vím, že jsem to už hrozně dlouho neviděla. A vůbec nevím, jak to vypadá. Ale jediné, co vám můžu říct. To ne, jaký pa jedin. Jaký pa jedin? Já nebudu říkat nic. Jak kdybych něco řekla, tak... Už prostě to... Řeknu celý. Celý nebo vůbec. Tak radši vůbec. To já mám takový samý na nějaké úsově s chlebíčkama. Já si řeknu, že si dám jeden, jenomže pak si dám další a člověk si říká, tak si dám ještě jeden a furt takhle si to furt říká dokola, až by pomalu vyžral celý tác. Tak říkám, že já bych zase něco řekla a pak bych mluvila dál a dál. Ježišmarja, nedivte se, pokud uslyšíte cinknutí, zdá se, že zase někdo se vrhnul na Messenger. Teď ne, prosím tě, Ježišmarja. Já tady střílím, mě tady jde o život a ještě by někdo něco psal. Jo, to bude zase, jak se máte, co děláte a takhle všelijak. No natáčím video, představ si to momentálně. A střílím tady nějaký mrchy. Nakažený. Ah! Jo, ale to je virus, já vezmu to ven. No, tak to bylo něco jiného, nebo to, co jsem myslela. Teď jsem jenom měla kliku, že ke mně nepřišel blízko. Ale to střelím bylo dost nepohodlný teďko. Já úplně křečovitě držel vlk, že to druhou nějak pálila jsem, co to šlo. A doufala jsem, že prostě nebude po mně. Kam to lezeš, ty šneku? Koukej zpátky.
Vy lidi se nelez pod ten stůl. Takže pod ten stůl tak nepoleze. Já to úplně nesnáším, když prostě někdo začne cinkat v noci. To bylo, nevím, asi, to bylo asi půl pátý ráno. Nebo zrovna jsem měla mít den potom praxe, prácičku zkrátka. A nějaký chytrák jmenovaný. Asi bylo 23 něco. A já říkám, který blbec teďko v tuto dobu. Prej, lidi chtějí spát, prej, ne, nechtějí, ne vůbec. Lia, Sion? On prostě nějaký denk nějakýho chuje. Dva, tři. A pic? No, to bylo teda nějaký easy. No, ale snad to stálo za to. Co to je? Mapa. No, tak berem. Tady ve mně pěstovali Mariánku, nebo co? No, to nebude Mariánka. A když vidím kytku, tak automaticky Mariánka. Žáno, Hitman Absolution, už kolikrát vomílaná věc dokola. To nechtěla jsem náhodou, teďko si říkám předtím něco říct, než mi cinkla na Messenger ta zpráva. Jo, mluvila jsem o tom svém videu. Co bude toho 11. kvina, nebo 12. Možná se to totiž pěkně nakráčím do nějakého krámu a hezky už si ten pistáčový koňák budu moct koupit. A pak slečno, už vám bylo 18 a pak byta se mnou tady, prosím, jak fajnak. A pak jo, a ještě v kolik hodin, a pak prej ve 14.55, a pak ale teď je půl druhý, tak to tady ještě nechlastejte, prostě. Jo, prej, jo, 18 čerstvě a vy už byste se jeden nalila, to je dobrý, ne? Jak se mi to zase nechá na pospas prostě ty zombáky. Jo, já jsem teďko myslel, že jsem někde úplně jinde. Ježišmarja, co je za tohle? Hlavní hale, doufám, že mě to nevykopne. No dobrý, nevykoplo. Jako fakt zázrak nad zázraky tohle sto. Bývá zvyklad, že když se to tam objeví, tak už je konec. A nejdou vnitř klíči. Jo, já zase nestačím něco říct. Tak se něco stane a objede mě to úplně někam jinam. Takže 11. nebo 12. si uděláme takový menší flashback. A pokud už samozřejmě všichni víme, co je to flashback, prostě pohlédnutí zpět. Ježišmarja, pohlédnutí zpět, je to tady. A já říkám, tak dobře, já už můžu říct, co to bude, když to stejně nebudete vědět, protože to video mám právě nastavené jako soukromý a nikomu jsem ho ani tenkrát neposílala jako odkaz na to video. Zase couvám, no to zase budu asi pryč, ne? Aha. Ne, dneska ne už. No tak pojďte, pekníkovi tentokrát. Jo, Jill byla vaše mamka, já jsem váš tatíček. No vám to trvá zase. Já si všem, že po mně je tolik zbraní mezi tím. Je! Takže jsem myslel, že jde po mně. No hezky, nula nábojů. To se taky využilo rychle. Prostě, já si myslím, že už 11. nebo 12. květen je za chvíli, to už je jedno pomálu. Den sem, den tam. Tak se zkrátka podíváme na jednu šílenost. Říkám, já už jsem to video hrozně dlouho neviděla. A vzhledem tomu, jak jsem říkal, že soukromý, tak se tím pádem ani vy nikdy předtím tenkrát jsi dávno nemohli vidět. Ježišmarja. A já říkám, mám rovnou předem, že to bude hrozně amatérský, hrozně cringe a prostě hrozně šílená věc. Prostě amatérský, tenkrát to bylo zkrátka úplně jedno. Copa schválně na moje 11letý já řekne pak moje 18letý já, boha svatýho, ježišmarja, říkám, já jsem to dlouho neviděla vůbec, co to je, jenom vím, že to tam pořád na tom kanálu visí, že jsem to nikdy nedávala pryč, protože jsem říkala, že to, že se to nakonec bude využít.
že já jako jsem to chtěla dát jako, aby to viděl jenom odběratelí a nevěděla jsem vzhledem tomu jak, tak to tím pádem to zůstalo nevěřejný a já už nevěděla jako to. A pak už prostě to bylo pár let a říkala jsem si, to už takhle dneska nevypadám, tak to by právě nešlo už. Prostě fakt jako, to bude prostě úplně totál rozdíl. Teď já už teďko vlastně v 17 naježdím skoro třetí desetiletí věku a tam jsem byla pomalu hned na první měsíce ještě furt, v 11 letech. To bude jako koukat se na svůj vlastní ségu, kterou nemám. Zase plně do rohu, klasika. Já už se děsím teďko, co pa to bude. Jako fakt, že jste se taky... Ježiši, tady je to jenom Štronzo bez nohou. Teda ne Štronzo, Torzo, teď jsem to jak... Řekla blbě, pohotala jsem to. A tady jsou ty nohy. Tady je ten zbytek. Jak jsem spěla do okna. Projektové, to mám pak jenom já, svobodná matka. A pak jo, jestli jsi nekažená, tak máš smůlu. Ježišmarja, takhle bych neměla vtipkovat. Já myslím úplně jinak, Boha svatýho, ne, že tady začneš člen nekažený. Ježišmarja. Nic. Myslím to úplně jinak, než jak to pitu mě zní. Říkám. Člověk by nemohl říct, že je někdo nakažený, když to myslí ve hře, protože vy asi kolikrát nevíte. No snad víte, že myslím hru a že myslím T-Virus, přece ne. Ježiš, to jsem si to zase teďko zavařila, je tady zase půlka Česka z toho ukamenuje a já nevím co. No je dobrý, já chtěl udělat vtip a nějak mi to nevyšlo, jakože takový nevinná ženská se tě odprásnu jako takhle do okýnka. Takhle to bylo myšlené. A pak jsem zase zkouzal nějak jinam, jak se to obrátil, co je ten vtip proti mně a už to prostě bylo náj. A taky mám ještě jeden pláneček, jenomže já nehodlám nic objednávat, pokud mi to prostě... A dokud mi nepřijde to, co jsem objednal už kdysi, já nevím, už asi takovýho... Přemýšlím, 25. února bylo pátek asi. No to máte tak, já bych řekla, že jsem to objednávala tak 10. února a mi to přijde až nejde 27. Takže nejdřív budu muset počkat, až přijde to a pak teprve něco až objednávat. Nejdřív jedno, pak druhý. Takový experiment. Jestli nám to... Ty druhý nejnovější konzole spolknou prostě nějak. Ne, nejsem tak blbá, abych měla ten nápad, že by hodlala spát prostě PlayStation 1 na hru do PS4, schválně co se stane. No nic samozřejmě. Jako fakt, tohle je fakt ztráta času takový video, to je prostě hloupý nápad. Prej, co by se stalo? No nic, překvápko. A co pod ten formát? Tak co asi jinýho? Jak se to pěkně hraje, když člověk mluví o něčem jiným? Říkám tady prostě, říkám, není o něčem nějak co říkat. Prostě tady rozjíme. Ale dáme nějakou unikovou cestu. Hele, říkám, příběh už jsme věděli, tak proč bych to říkala znova kolikrát. Já vím, že už se zase budu opakovat, ale pořád mi je divný, že Ada Wong nikde stále. Co toto? Jo, počkat. A Claire, tu už jsme hledali. Já jsem právě si vzpomněla na to, že jak on hledal tu Claire, tak pak narazil na Adu Wong. Jo, že tady už jsme Claire našli, pak jsme zase zmizeli. A jak to, že jsme zatím ještě nenarazili na Adu Wong? Výslechová místnost. Hlavně, že takový klíč s diamantem od toho byla, ona je to jenom výslechová místnost, nic extra. No tak vodičko, pojď ke mně. Wow.
vypadá na nějaký dráty. Já jsem to nějak nepostřehla, jak to bliklo. No aspoň ten spray, teda nemůžeme říct, že nám to vůbec nepomohlo. Nějak jakože krapítek, jo. A kýtek máme taky zase jak nakaděnej v tom inventáři. Kdyby se sem tak hodlala nakadit tada vonk. A kde si sakra ta ženská chodí? Kde se fláká sakra? No, to já nevím. A Bertolucci, a tu ty všichni chujové, kde jsou? Kdy tam mají už dávno bejt? No dávno. Možná ještě tu rychle než hraju. No to určitě, že to vždycky takhle v klídku, po 20 minutách. Ale nějak tak neřeším ten děj, protože to už jsem řešila až. My máme totiž zjistit jenom ten konec. Říkám, že jenom ostatní už víme a víte. Nám jde jenom o to, jestli se jim podaří dostat si podzemky nebo ne. O nic jiného nám tady nejde. Nás zajímá právě ten konec, a je to ten zbytek? Ne, já jenom nemůžu totiž přeskakovat na konec, ale to tam musím prostě poctivě dokopat. Tak kopeme dál? Jo, kopeme, co pa nevykopeme. Ježišmarja, když člověk takzvaně kope, spíš hrabe v nějakých drvech, tak to se kolikrát taky nepodhrabe, bůh ví, kam a pak čumí jak tele prostě. A já někdy, když hrabu, tak já si prostě říkám, proč to dělám? Proč to prostě dělám? Jako třeba dneska ráno, takový propočty, kde asi někdo vyprdne dítě. Jaká celebrita, prosím vás, no. A já říkám, tyjo, aby to nebylo 11.01, ještě ve 14.55, přesně na můj den, no to by bylo pak hůzky. Pak mi to teda vyšlo 30, jo, pak mi to teda nějak nevycházelo. Tak jsem se to teda motala a říkám, to nemáš nic lepšího na práci, než tedy řešit nějaký dítě pro Krista pána. Jo, o chvíli později. Zavolala mi pekárna, že mám v 7:30 přijít ve čtvrtek. A pak prej Šárko nespala si. A já ne, jenom... Ne, a pak v duchu si říkám, jenom tady zkoumám, kde hasí vyprdne dítě. Takže určitě spát nebudu a pak... To by teda bylo dost hustý, kdybych to tam plásla pak do toho telefonu, to pak co? A pak toho si nevšímejte, buďte ráda, že jsem zůru a že přijdu prostě normálně, jako mám. A pak říkám, už vidím ten výraz. Říkám prostě na pohodu, to se nedá nic říct. Prostě pohodička, v chillu, jak se říká, be cool, zkrátka v klidu, nikam to moc nehrotit. Pořád lepší postupovat pomalu, než se tady někde sekat. Ani tam by, jak by dál nedojí, co to tady zase po mně skáče, honem pryč. Doufám, že to neumí procházet dveřma. Ano, velice, oni jsou tady ty věci tak blbí, co tady jsou. Že stačí otevřít dveře a už se v háji, teda v cajku. Teda oni jsou v háji, že za náma nemůžou. A tak jsem si říkal, jo, říkám, bylo by to dost hustý. Kápnou to na ten stejný den. To fakt jako, to bych čumná prostě úplně nehorázně, fakt jako... Takovýhle náhody se mi nestávají. A nejsem zrovna nějaká běžky, něco tady vyběží termín porodu. No dobrý, já tady neporodím z těch svých řečí za chvíli já. To by se taky mohlo brzo stát. A nebylo by to určitě 11. ale hned teď bych za sebe mohla porodit. No, už dost. A fakticky už dost. Už nejenom od mluvení celý tuto, to jsme to teda pěkně završili. A to by bylo od tuty části tak všechno, takže nazdar, uvidíme se příště.